To je z toho mobilu? Jsi pracovník, veď, Bobe, no. Ale Žušák z pozice šéfa Sasky odejít nehodlá. Ani přesto, že v pátek to byl on, kdo na největší loterijní firmu v zemi podal insolvenční návrh. V České televizi řekl, že je připravený dělat maximum pro to, aby co nejvíc majetku společnosti zůstalo jejím vlastníkům. Ale Žušák službu nevzdává. Vlastnoručně podepsaný insolvenční návrh vidí jen jako odrazový můstek k finální bitvě. A se za to nestydí, že když jsem ho v pátek v průběhu představenstva na podepisoval, tak jsem měl slzy v očích. Prohlu si ale Žušák nepřipouští, dokonce mluví o překvapujícím Pěšákovi, kterého při rozehrané šachové partii vytáhne z rukávu. Konkrétní být nechce, šéf Sasky má teď jediný cíl. Budu bojovat do posledního věku. Máme divadlo. Maximální méně. Jo. Chtělo dát. Pošle mi jen v říce dlouhej ten. Jo. Aby si taky něco prohlídl. No, taky budu muset napsat, že se mi to líbí. Tak to budu muset vybrat, co se mi líbí. To nemusím. Ale neustále opakuje, firma výhry vyplácí a funguje normálně. Hana Vodíčková, Česká televize. Státní penzijní fond jako alternativa k těm soukromým, součást důchodové reformy ČSSD, kterou strana hodlá brzy představit. Čau si se lech, Bobe. Soboty taky jistota, že lidi o naspořené peníze nepřijdou. Vládní koalice považuje takový fond za zbytečný. Na dně rybníka Apollo nedaleko Lednice na Břeclavsku našli potápěči mrtvého 22-letého muže a jeho zdemolované auto. Úlomky na silnici a poražené patníky ukazují, že mladý řidič havaroval. Od sobotního večera ho pokřešovali příbuzní, ke kterým nedojel na návštěvu. Ve věku 88 let zemřela významná výtvarnice Jitka Válová. Do poslední chvíle tvořila i vystavovala. Celou uměleckou kariéru bojovala... Tak, Bubánku, už si to ušil? Příliš syrové pohledy na to dělnické prostředí, které v sobě neměly příliš mnoho. Já už ho nechám, pojď mi to ukázat. Tak dobře. Tak, Bubánku, konec představení.
půjdu k počítači, to tam bude. Tak nám zase bude kecat do kompjutru. Jsou takové podní věci tady. Nějaké.